tím je problém, že na straně Litusu, protože i tam dá, jak říká, že Sparta hálí nohy za sebou. Nevím, jak se cítili kluci, na to jsem se jich teďka ještě po zápase neptal. Myslím si, že problém je trošku v tom, že skutečně ta konkurence dneska těch kluků není taková asi, jaká by měla být. Prostě ty hráči, kteří nám dlouhodobě chybí i do té hrotové pozice, je to jediný útočník, který je v tuhle chvíli připravený pro nás Tom Darusek, takže myslím si, že bylo určitě potřeba, kdybychom tam měli nachystaný další hráče za něho, aby tam případně jsme mohli vystřídat a přinést novou energii a podobně je to i těch křídelních hráčů. Prostě on se to nezdá, ale dneska nejsme úplně v komfortní situaci. Prostě tím, že nám chybí, ať už Pavel Zivčák, Martin Hála, Vaněček vlastně do těch pozic útočných, tak nám tam pak trošku, bych řekl, ta kvalita schází do toho střídání. Jsou tam kluci mladí, nadějní, kteří určitě mají všechno před sebou, ale asi těžko můžeme po nich chyt tuhle tu chvíli, aby nám rozhodovali tady ty zápasy. Takže nevím, jak se kluci cítili fyzicky, já jsem neměl úplně pocit, že by to bylo kondičně horší než soupeř, ale pravdou je, že pak spíš rozhoduje mentalita. V momentě, kdy dostanete branku v zápase, který jakoby byste asi měli výst vyšším rozdílem a měli byste ho kontrolovat, tak ono pak se ta fyzická síla hledá poměrně těžko a spíš je to otázka té hlavy, že jsme úplně, bych řekl, tomu nevěřili. Takže už se těšíte, až se vrátí můj Milky Týl? Tak tam těšíme se určitě, no tak tam se budeme muset těšit na víc hráčů a říkám znova, že trošku nás doběhlo to, že ta konkurence nebyla vyšší i na to prostřídání těch hráčů, ale zase na druhou stranu většina těch ligových mužstev má nějaký problémy v tom skládání, vždycky se tam sejde několik třeba zraněných nebo vykartovaných, nám se teďka ale potkalo poměrně, nebo nahromadilo se nám to a moja předvádí, si myslím, v Pardubicích to, co jsme od toho očekávali, to znamená maximální vytíženost toho hráče a dobrá produktivita, takže já pevně věřím, že si přinese sem dostatek sebevědomí a že to bude hráč, který právě nám tak v takhle těžkých situacích a zápasech pomůže. Nepovažujete třeba zpětně za chybu, že jste ho tam poslali? Nepovažuji. Já myslím, že nikdo z nás nemá křišťálovou kouli, asi neví, že v tu chvíli, že se vám zraní Zivčák dlouhodobě, že vám vypadne Vaněček dlouhodobě. Jo, takže to jsou věci, které těžko můžete odhadovat. Kdyby se to nestalo, tak se tady bavíme dneska, proč má Zivčák vytíženost třeba, řeknu, já nevím, 120 minut v zápasech, nebo respektive chytil. Takže my jsme to dávali právě s ohledem na to, že jsme chtěli, aby tu vytíženost tady měl, protože to je hráč, který tady ukazoval už loňskou sezonu, určitou kvalitu, v přípravě se nám to úplně nejevilo, takže prostě dostal prostor tam a že se to takhle potkalo, že se takhle vyvinulo, si myslím, že je otázka spíš zhora okolností. Těch 22 bodů a 10. místo asi je pro nás málo. No určitě. Já jsem měl takovou vnitřní představu, říkám si, prostě známka určité takové vyrovnanosti a takové kvality týmové je, aby jsme minimálně ten průměr 1,5 bodu měli v té sezóně. To bychom museli atakovat dneska hranici nějakých 27 bodů, to nemáme. Jsme pod ní poměrně dost a ať už z různých okolností, prostě jsme ty body postráceli i v zápase, když si myslím, že jsme si na ně šáhnout měli. A prostě těch 22 bodů je dneska málo. Co byl záves? Už nebude po novém roce? Pablo má normálně platnou smlouvu do června, takže pokud tady asi nepřijde nějaká nabídka, tak je normálně dál právoplatným hráčem týmu a to je spíš pěkná sportovním vedení, jak se k tomu postaví, nebo jak to vykomunikujeme, případně jestli budeme mít nějakou alternativu za něho. Myslím si, že zrovna dnešní zápas ukázal, že kdyby tady byl, tak by nám určitě pomohl. No tak na to vám asi vůbec nemůžu odpovědět, vůbec nevím, jestli to je na pořadu dne, nebo jakým způsobem k tomu přistoupí vedení. A máte nějaký výstup, že určitě pokračujete? Nebo... Neřešili jsme to. Tak Honza si tu šanci zasloužil, si, bych řekl, na základě té práce tréninkové i na základě toho, jakým způsobem zvládl ty pohárová utkání. Jsme ho chtěli vidět v těch dvou zápasech závěrečných. Myslím si, že jak v Budějovicích, tak i dneska prostě ukázal, že určitě se
že může bojovat prostě o tu pozici brankaře číslo jedna. Myslím si, mě určitě nesklamal. Spíš pak je to i otázka toho, jak fungují ti hráči kolem něho, protože ta přednost je i ve větší konstruktivitě případně a myslím si, že jsme mu to taky dneska úplně neusnadnili tím naším pohybem a tou naší aktivitou. Souhlasím. Já mám pocit, že to byl náš nejlepší hráč v těch závěrečných utkáních, jak z pohledu defenzivního, kdy velmi dobře zvládal ty situace, těžký, náročný s těmi hrotovými útočníky soupeře, tak ale i vlastně v té výstavbě měl asi daleko největší nabídku a snahu o takové konstruktivní řešení, takže pro nás to je určitě signál nějakým způsobem tady s tou informací pracovat. Ještě další dotaz? Taktický záměr nasazení Beneše dneska, co se tu nebo sledoval? Sledovali jsme to tím, že Ondra Zmrzlý měl evidentně problém zdravotní, už se to prokázalo z mýho pohledu jednoznačně při tom vyrovnávací gólu. Jsem o tom přesvědčený, že tam nebyl koncentrovaný na souboj, ale na rameno, na který si opakovaně vlastně sahal v tom zápase a myslím si, že to ani nebylo už ve druhém poločase, že se úplně jeho zápas, takže Michala jsme tam dali, vyndali vlastně na tu jeho pozici do levýho beka a vrátili jsme tam Bennyho, což asi v danou chvíli bylo z našeho pohledu optimální řešení. Pane Jakubu, jsou jedna věc, co ten herní projev či pasce, že to bude ještě kvalitnější dopředu. Jo, tak. A je to možná i tím, že nemáte plně vůbec tým, kdy řekl na tomu o podbraně náře stopera a český toši v oči na věc, co jsou ty důležitý posty, co to vystavují. Ty nároky, které máme jako celý realizační tým na ten způsob hry, jsou daleko vyšší než to, co předvádíme. Jedna otázka je samozřejmě, jak říkáte, ten hráčský potenciál tady pro ten způsob a druhá věc je, jakým je to i na nás. My musíme ty myšlenky naše a ty nároky přenést na ty hráče, musí být schopni to plnit. A na druhou stranu my jsme v takové situaci, že v momentě, kdy nemáte dostatečný bodový zisk, tak nebo počet bodů, na takové hraně jsme byli, tak já jsem pak postrádal jako daleko větší sebevědomí. Já bych se teď vůbec nebavil o tom, jestli na to máme vhodný typy nebo ne. V momentě, kdy si budete věřit a budeme sebevědomí, budeme aktivní, tak ono to jako pak víceméně z té hry jako vyplyne. A to já jsem tam postrádal. Mám pocit, že se jakoby hodně schováváme, že nechceme tu odpovědnost vzít sami na sebe. A z mýho pohledu jakoby dneska třeba konkrétně nebo v těch posledních třech zápasech má největší sebevědomí Jirka Spáčila, který se nebojí ten balon vzít a je schopen v těch těžkých situacích tam jako mít to konstruktivní nebo nadstandardní řešení. Takže to nám tam chybí. Určitě se tomu budeme věnovat a ono to bylo i způsobené tím, Vence Emelka vypadl vlastně Vítě Beneš, to jsou konstruktivní typy hráčů. Dneska vidět Romane mám určitě pomáhá směrně do defenzivy Hubník, ale už to trošku je třeba komplikovanější v té rozehrávce, takže budeme tady na tom muset pracovat daleko víc. Začátek se to nemá hodně vyšel, mě to bylo bodově, tak přičáte právě té Marace, to, že jste pak Za mě ten rozhodující moment byl utkání v Boleslavi, nebo strašně důležitý moment, kdy se nám zlomil ten vývoj té sezóny a šel pak trošku proti nám, protože, nebo i v tom dvojzápase bych řekl, vybavil si Baník vlastně pak následující domácí utkání s Baníkem, kdy si myslím, že jsme prostě úplně evidentně měli si dosáhnout na dvě vítězství. A dneska zase, kdyby to bylo plus 4, tak se budeme bavit trošku jinak. Jo. A tam se nám zranil vlastně David Vaněček, přišli jsme o to utkání, v následujícím utkání, pak s Baníkem do 10, už si všichni vzpomínají, pak do toho stoupil VAR, tak zase jsme to utkání nedohráli. A tam si myslím, že se jakoby lámal takové to naše rozpoložení, taková ta víra těch hráčů, větší sebevědomí, myslím si, že pak ty následující utkání už v Teplicích nebo na Bohemce prostě nebyly dobrý a dostali jsme se do situace, do takové křeče, do toho poměrně dost zraněných, jo, 4 stopeři, jeden zápas proti Hradci, tuším, dalších 5 útočníků, nebo kdy pak, když jsme to měli v tom pohárovém utkání, nebo kdy to bylo v tom domácím. Takže tam pak ty okolnosti byly náročné, no a úplně jsme se s tím prostě nevypořádali. Tak jedna věc je posily ve smyslu toho, aby se nám uzdravili hráči, protože si myslím, že když se uzdraví Martin Hála, když se uzdraví Pavel Zivčák, pokud se dá dokupit David Vaněček, tak nám přijdou hráči na vrchu do vrchu jakoby konkurenceschopní, který zvýší ten tlak, vytvoří a mají kvalitu, kterou prokázali hlavně v tom úvodu té sezóny, kdy jsme je měli k dispozici.
a samozřejmě tlačí na ty ostatní hráče, takže určitě je to potřeba v jakýmkoliv konkurenčním prostředí, pak ty hráči pracují líp a jsou schopni se zlepšovat daleko víc. Na druhou stranu vidíme tam určitý prostor, třeba eventuálně ve středové řadě, v křídelních hráčích, že tam bychom možná potřebovali tu konkurenci zvýšit, protože skutečně, když právě tito hráči vypadnou, tak to tam máme hodně mladý, takže ano, budeme dávat dál šanci mladým hráčům určitě, ale je potřeba vždycky, aby si to obhájil na tom hřišti tou kvalitou výkonu. Tak určitě to, tento datar byl poměrně, myslím si, i mediální, nebo i takhle vnitřně, jsme na něho měli ty nároky vyšší v tom úvodu sezóny, protože přišel s velkýma očekáváníma, a což se mu nepodařilo naplňovat, takže to a souhlasím s váma, že v tom závěru určitě patřil mezi naše stěžejní hráče, nakonec to potvrdil vlastně i brankově Střelecky, se prosazoval, takže určitě Tonda pozitivum v tom závěru a pro mě určitě Jirka Spáčila, jeho zapracování teďka do té sestavy. Myslím si, že to je taky hráč, který by tu budoucnost tady mohl mít velmi, velmi dobrou. A stejně tak zase musím se vrátit třeba i k Jurajovi Chvátalovi, který ten úvod měl vynikající a zase nám vypadl na, já nevím, 8 zápasů a taky hráč, který tady dlouhodobě měl problémy a myslím si, že kdyby ho nepotkalo to zranění, tak zase je dneska někde jinde, ale i tak jsme si myslím tam třeba některý ty prostě ty zápasy zvládl výborně, takže se bavíme o tom, že pravý obránce eventuálně zase dobrý typ hráč. Takže pozitiva bychom na tom našli, ale myslím si, že těch negativ samozřejmě s ohledem na ten bodový zisk je určitě víc.